O hodnocení dnešního utkání poprosím trenéra Vítkovic Pavla Bruse. Pavle, jaký to byl zápas pro vás? Tak, soudě podle výsledku a průběhu hodně náročný. A my jsme po zápase s FBCčkem věděli, že musíme zahrát lépe a ideálně získat body, ať si spravíme trošku chuť. A moc jsme chtěli, ale byli jsme možná i nervózní a chtěli jsme až moc. A neměli jsme úplně klid na okejkách dlouho v zápase. Ale cítil jsem, že chceme a těžko s tím potom něco dělat. Cítil jsem z kluku před třetí třetinou, že je to taky štve a jsem rád, že tím morálem, dneska to nebyl žádný krásný zápas, ale tím morálem a jsme na konci otočili zápas dokonce do tříbodového zisku. Takže strašně rád, a těžký zápas, těžký průběh a pro nás strašně hodnotná výhra. Co vzhledem na to, jaký průběh měla třetí třetina, jak to vypadalo o přestávce před třetí třetinou? My jsme od půlky zápasu měli trošku navrch herně, už jsme se dostávali do tempa, tak jsem jenom klukům řekl, ať nejsou nervózní, ať jsou trpěliví, že tam šance budou, ale musíme přidat. Takže spíš jsem vnímal z kluku, že chcou strašně, takže jsem jim jenom dal nějaký prostor, aby to projevili, no, takže jsem rád, že to vyšlo dneska. Nehrálo svoji roli i to, že jste ztratili body z FBC Ostrava a druhé prohrané utkání by už bylo nepříjemné? Tak, i to se mohlo stát samozřejmě. A my jsme cítili, že hlavně s FBCčkem se nezahráli vůbec dobře, takže jsme chtěli minimálně spravit ten výkon a ideálně s vítěznou tečkou. A samozřejmě, že to hrálo roli. Vnímal jsem, že půlku zápasu jsme byli takový trošku přibrždění, chyběla tam lehkost, nervózní. Já věřím tekom, že potom po té poslední třetině se zase rozjedeme do té provozní teploty, kterou myslím si, že umíme, teď jsme potřebovali tuhle výhru. Děkuji za rozhovor a se daří v dalších zápasech. Děkuji. Tak, utkání bude hodnotit také nejlepší hráč vítkovických Adam Delong. Adame, co mají v hlavách hráči, když prohrají s FBCčkem a jedou do Liberce? Tak v hlavách jsme měli to, že to nebylo vůbec příjemné, když to bylo městské derby a přišla plná hala, takže všichni jsme byli smutní z našeho výkonu, určitě jsme od sebe očekávali mnohem víc a očekávali jsme samozřejmě i vítězství. A cestou do Liberce, no tak viděli jsme, že to bude náročné a těžké utkání, jelikož Liberec v předchozím kole porazil Bohemians, takže jsme viděli, že budou na vítězné vlně a budou si na nás věřit, když věděli, že jsme prohráli s FBC, takže fakt jsme jeli s respektem k soupeři a naštěstí jsem rád, že to tak dobře dopadlo. Těm slovům napovídali i první dvě třetiny, kdy Liberec vám odskočil brankově. Co bylo třeba změnit ve vaší hře, abyste ten zápas zvládli? Tak ono, ten celý zápas se nesl v takovém duchu, že nám se moc nedařilo proměňovat šance. Brankář docela dobře zachytal a Liberec byl produktivní z breaku. A o přestávce jsme stáhli sestavu, dostali jsme se trošku do většího tempa, dostali jsme i soupeře pod tlak a naštěstí to tam potom napadalo a jsem rád, že i takhle takové zápasy dokážeme otáčet a že jsme to takhle zvládli. Děkuji za rozhovor a se daří další zápasy. Děkuji moc.